Uvidíme, jak se na této pobočce vyznáš. Samá voda, ladíte, šroubkujete, utahujete. Vytáhneme lyže a začneme lyžovat. Takže jaký bylo očekávání z toho autobusu a jaká byla realita? Jo, my jsme si vzali snad tři, tak to není možný. Slovo dekatlon vychází dost pravděpodobně z řeckého slova dekatlos, což znamená... Desetiboj. Je to desetiboj, přesně tak. No a tady koukám se, bojuje v každý jedné uličce. Za první mě teda překvapilo, máte tady velkou návštěvu lidí, všude tady jezdí děti. Čím to je, že je to tady takový veselý? Je to tím, že se snažíme odlišovat od konkurence, takže máme testovací zóny. Aha. Snažíme se tady lidem ukázat co nejvíc sportu pod jednou střechou a zároveň, aby si ty výrobky mohli ozkoušet. Takže tady vidíme testovací zónu. Třeba na fitness, máme tady koloběžky. Vy tady pro cyklisty máte takový specializovaný oddělení, kde vlastně jsem tak jako viděl, že ladíte, šroubkujete, utahujete. Co všechno nabízíte? Máme veškerý servis, už od kol vlastně kompletní servisy, máme tady servis fitness strojů. Tyhle ty všechny věci vy si dokážete zajistit sami, abyste dodali servis zákazníkům, ale přeci jenom jsou možná i nějaké věci, se kterými občas potřebujete pomoc. Jaký to jsou? Potřebujeme pomoc určitě s marketingem a trošku se zviditelnit, protože jsme vlastně 3 roky teďka tady v Pardubicích a když jsme sem přicházeli, tak Pardubice nás moc neznali, měli jsme pobočku v Hradci Králové, ale potřebovali jsme se zviditelnit tady, aby o nás věděli, takže jsme právě oslovili právě Bart Reklamka, který nám s tímhle pomáhal a první cíl byl dostat se někde na billboardy, ukázat, že vůbec tady jsme, takže o sobě dát trošku vědět. Dle návštěvnosti to vypadá, že to splnilo účel, takže billboardy hotovo. Co vás napadlo dalšího? Potom určitě tady spousta zákazníků jezdí do práce autobusem nebo i na kole a vnímá okolí, což se nám líbila myšlenka dát reklamu na autobus, protože je to reklama, která není statická. Honzo, znáš takový ta videa, očekávání versus realita. Takže jaký bylo očekávání z toho autobusu a jaká byla realita? Co mě překvapilo, tak vlastně, když tady jezdí autobus a projíždím Pardubice, tak ho vidím 3x, takže já jsem sám jako ředitel, který vím, že jsem se objednal jeden autobus, tak si říkám, jo, my jsme si vzali snad 3, tak to není možný, protože ten autobus tím, že se pohybuje, tak zabere velkou plochu. Máte ještě nějaké další produkty? Určitě využíváme ještě, co se týče navigace k nám na prodejnu. Uh-huh. To jsou vlastně navigační sloupy, aby zákazník věděl, jak se k nám dostane, protože pro nás to je hrozně důležitý. Ti z vás, kteří třeba v této provozovně ještě nebyli a zajímá je, co všechno nabízí a co se v ní skrývá. Honzo, můžeme tě poprosit o krátkej průvod. Tak tady máme spoustu sportů, začínáme cyklistikou, která je pro nás klíčová tady v Pardubicích, proto na začátku. Měli jsme turistiku, která teďka dojíždí sezóna, ale blíží se nám teďka zpátky do školy. Pak se blíží zima, kdy vytáhneme lyže a začneme lyžovat. Uvidíme, jak se na této pobočce vyznáš. Já totiž scháním takovej nafukovací balon, takový malinkatý nízký nafukovací balon s takovýma jehličkama. Kde se nachází na tvojí prodeji? Tak, jdem se vám podívat. Jdem se podívat teda, si aspoň trefíš uličku. To jsem tady zvědav. Samá voda. Samá voda. Samá voda. Z mého nelehkého popisu totiž můžu prozradit, Honzo, že to, co jsem hledal, je tohleto. Jo, myslíš balanční podložku. Balanční podložku přece, tu jsem měl na mysli.